Teď jsi se ale tam u dalšího videa a tentokrát je to již, myslím, že 23. nebo 4. Ono se nejsem jistý, každopádně vím, že už je to na 20, což je neuvěřitelný, protože poslední díl, jakoby ten oficiálně poslední díl, byl 11. Ale vám se to opravdu, bych řekl, ten Mindplex stále hodně líbí. Jelikož i když už je to 20. bohu kolikátý díl, tak furt má poměrně jakože hodně zhlídnutí lajků. Takže samozřejmě ho budu stále točit, dokud se vám bude líbit a dokud se na ní budete koukat. Takže jo. Na co půjdeme dneska? Začneme Tour Wars. Zase to Singhole. Super nechce. Double Fort, tam zase nikdo není. OK, tak jdeme sem, tady už to za chvilku i začíná. Takže... to je super, hej. Hele, nemusíš to tady celý zničit, kámo. Nemusíš. OK, takže... hop. Jsme tady, jo, to je přesně tato mapa. A hele, oni to změnili, je to důležité, teďka jaký víc to. Tak já doufám, že teďka se mi bude držet o dost líp, než minule. Každopádně jsem si trošku možná vědom, že na tom videu teďka není toho úplně extra vidět, takže se bude tady hlavně v těchto částech. Nebo není to zase, jako že byste neviděli, ale... ale znáte to. Tak. Teď si tady postavíme takový základní tento nonc. Jsem rychle uskočil. A... nice. První kill. Tak tady zatím se mi nikdo... neukazuje. Což teda mi trošku štve. A... a tam už někoho zabili. Ne, nezabili. Tak pojď, ne. Jo, ne. Ne. Nice. Super, tak aspoň něco. A jsem neviděl, že mi tady bořili. Úplně se neviděl, každopádně zatím je to tak nějak vyrovnaný. 32-30. To je opravdu vyrovnaný skóre. Takže výborně. A nevím, co jsem teďka řekl. Chtěl jsem říct sakra, už nevím, co jsem řekl. Nevadí. Tak mě tady to ale rozstřílovávají. Něco takovýho. Něco takovýho mi tady s tím dělají. Takže... se tady rozšířím v první řadě. Abych něco mohl. Tak jo. Nezabil jsem ho. Ale mě jo, teď ten... mně přišlo, že ten šíp přiletěl nějak nade mnou. Zajímavý. Zajímavý. Tak. Takže. Tady je celkem takhle. Já dám šíp zase. Nesnáším. Fletched arrow. Nevím, co to znamená. Mě tady ještě lítá muška před pusou. Je úplně super, ježišmarja, to je fakt strašný. Ne, já tam chtěl zachránit toho našeho.
Teď jsem vyšel. To zase zajdu. To já nerad. Nám tady... Hej, já nechci, aby mi tady zničili tohle. Ne, oni mi to zničili. Hajzli jedni, já zase nemám šíp. Ježiši Kriste. Aspoň tady mám tu poslední lineu. Ach. Výborně. Build time přišel, tyjo. V poslední chvíli, ale ha. Jsem nevěděl, že tady to mám takhle blízko, že ještě to... To dělali. Tak, výborně, teď jsme je tady rozdrtili. Přesně tohle totiž se nevyplácí dělat, jak tady se takhle napáskovali na nás. Takže jsme jim hlavně rozdrtili hradby. Takže super. Ne, ale počkat, tak. Zmizní inventáře, šup. No, konečně. Tak, a výborně. Tak, už konečně budu vidět, jak dlouho hraju. Čekat, ještě si takhle uděláme. Tak, výborně, teďka to máme nějakých 6 minut, 7. Hele, my jsme zatím dorazili, co jsem nehrál. To úplně není pro mě pozbudivý, to vypadá, jako kdybych jim to kazil, ale nevadí. Každopádně my jsme vyhráli. To je hlavní. A teďka se vrhneme na další minihru, která bude co? Já nevím, jestli ten Minecraft teďka poslední dvou fakt laguje, hlavně ještě ta 1.8 poměrně hodně vytěžující oproti 1.7. Takže to je špatný. A... Janíky. Kytiky. Výborně, ale dáme si Snakea. Dáme si Snakea. Ta. Jungle Pit. To neznám. To neznám. Každopádně snad nám bude server SN-2 sedět. No, bude to s ním v pohodě. Tak. Co tu máme? Máme tu něco zajímavého, to jsem ukazoval, co? Vyletíme na písmeno. By jsme mohli. Dobrý, jsem tady. Tak teď bychom se měli dostat až na to červený. Ne! Dobrý, jsme tady, že jsme to stihli, než nám zmizely perly, tak nic, ale perly jsme, to je důležitý. Tak jo, tady se dám aspoň tak na 3, 4, 5 a hlavně nesmím umřít, to je podstatný v téhle minihře. Tak, bych si vždycky nejradši zneviditelnil ten inventář, jenomže... Já se zabil sám. Ach jo, okay, fail. Nevadí, já si tam na toho Snakea půjdu znova. Protože Snake forever. Tak, čekáme si 5 vteřin a uvidíme, co tu bude. 35 sekund, výborně. Potřebuju. Tak. Máme to ještě nějakýho věc. Můžeme si tu dát. Wow, už toho mám. Sheep. Ani nevím, že mám, tyjo. Všem snad, kolik toho ještě mi chybí? Ještě dog. Vitr. Tak toho chci. Toho opravdu chci. Super. Bude luxusní. Tak. Hra se nám rozjíždí. Já jsem udělal zase tu pitomou chybu, jako předtím. Já se tady jedu
dokola, který teda musím postupně zvětšovat. Tady asi zahnu. Wow, ta mě překvapila trošku, ovečka. O, tak teď jsem to dobře vyřešil. Tak. Jenom trošku se teda laguje ten server s tým minihry, no. Tak výborně. Dalšího jsme zabili, už jsme třetí. Což je super. Jenom nevidím, kde jsou ostatní. Tady ty ovečky vypadala, kdyby vyjížděli a vyhráli jsme. Použil jsem krásně zase to zrychlovátko, aby jsme vyhráli. Super, tohle minihra mi prostě jde. Jednoduché, prosté. Tak, dva killy. Není moc, ale lepší je ta výhra, že jo? Nemusíte zabít 10 milionů kvadrilionů lidí, takže počkat, což nám chybí. VDR? Jo, aha, to je za... No, to je za Legendrán, kochivo. No, takže nám chybí dva. Jeden za 8000. Kráso. I need more wins. Máš blue jinom. No, no, prostě já jsem lepší v tomhle tom. Lucky 01. Hele, už jdou ty dveře. Nejdou, tyjo. To je strašný tohleto. To už tak dlouho měly být ty věci, aby už jako mohli dodělat. Mohli. Jako už jsem ukazoval minule ten parkour a... Víš to, co to je za oči? To jsou tyhle, ne. Mám stupně, ale nevím, kde jsou, kde se píšou. Ne, kde se píšou. Nevím. Každopádně, někde přece u toho, ne, by mělo být. Ne. By mělo být u toho, jak se to jmenuje, apostrof. Tam by to pomoci mělo být, ale nevím. Ou. Na tyhle ty pidiovečky jsem si dát bacha, jsou nepříjemný. Tak jo, tady možná zrychlíme a zblokneme ho, nezblokneme, škoda. Můžem, zatočíme. Tak, hezky počkáme si, že jo, než oni všichni vychcípají. Tak tady nám ovečky stojí nějak. O, co jsi myslel, kámo? Ještě, že o, ne, proč se nehejbaly ty ovečky? Ne, oni se nehejbaly. Já myslel jako, že se pohnou. Ne. Zatím se kouknu, jak se píše ten. Takhle ne. Počkat, takhle. Jasně. OK, tak už vím. Takže takhle. Takhle a takhle. Super. Tady byli smajlík. Kolik v tom Minecraft takhle hezky prám. Tak. Asi půjdeme na jinou minihru, oni už stejně skončili, ale přece jenom si dáme i něco jiného. Tak počkat, nemáme tu nějakou betu. Betu, tohle ne, tady. Hele, haslí sloník CZ, co? Tak uvidíme, jestli máme furt ten vidr a zult, nevím. Nemáme nějaký ty. Nemáme klíče. A nevím, kde se získávají ty peníze furt. Za to hraní podle mě se nezískávají, tam prostě nikdy jsem to ještě snad nezískal. Tak. 1,3 minuty, jo. To není fajn. Tak, co jsem se... Legendary... on našel to! No. Ach jo. Kámo. Počkej, mu napíšu. Wow. Jak se jmenoval? Haslí sloník. Gratuluju. Jestli to ještě vůbec je. Každopádně.
Jo, na Mindstrike jsem se chtěl podívat, jestli není nějaká nová mapa náhodou. Dust, Mirage, Inferno. Inferno už tam bylo, mám pocit, že jo. Jo, nebo ne? Jo, a nebo ne? Jo, bylo. Asi jo. Není tu žádná jiná mapa, což mě trošku štve, abych si chtěl nějakou ještě jinou vyzkoušet. Tak, je tu věc. Jo, díky. Hele, on je dokonce ta Legend, maximum ne. Tak se zeptáme. Haslí sloník. Už tu není. Ne, on už tu není. Nebo, aha. Slí. Ne, ach jo. Tak nic. OK, už bychom měli začít hrát. Já jsem mu napsal, jestli nemá hru, když už je ta legenda nějakou tu. Vizard, co nikdo tam není. Už jsme tu dva, to jsme hráli, nebo ne? To jsme nehráli, že jo? Ne. Ty jo, máme 10 000 gemů. Wow. Max mana in the bum. Jo, tuhle minihru už jsem vlastně hrál, jo, to je docela dobrá. To je docela dobrá. Ale nikdo se tu nepřihlašuje. To je špatný. Když se tam kouknu, tak to půjde nebo ne. Tady. To zase nepůjde, no, jasně, no. Tak to je trošku blbý. Takže si zahrajeme. Pirate by náhodou Skylands, výborně, první asi, nebo druhá, ale nejlepší mapa v tomhle tom. Tohle hustý. To je hodně hustý. To je v nějakém tomhle, že jo. 1500, tyjo, 1500. Já mám tohle. Toho koně. Tak si můžeme dát ti koně. Tak, já si na něm sednu. A morfnu se do krávy. Tak jsem kráva na koni, no. Nebo aspoň tak mě vidí ostatní. Já se tak nevidím. Bohužel. Bohužel. Jinak podle mě by nějak měli udělat, aby ty TNTčka, co jsou vždycky tady. Tady v těch gadgetech, že jsou TNTčka, že jo, to víte. A tak by nějak tady na těch ostrovech měli zakázat, protože pak tady, že jo, ta voda vyschla, jakoby, nebo se odpálila, jak jste viděli u mě. A už dokonce i zarostla na nějakých těch mapách trávou, což není fajn. Tak jo. A my bysme měli... Oh my god. Hop. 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 Nice. Hop. Uh-oh. Ne, mi staloguje... Ní. Už tam se mnou je. Ne, ne. Ne, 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 ne. Mě se strašně laguje. Tahle minihra opravdu není vhodná. Není vhodná. Tak. Jdi pryč. Chtěl jít pryč. Tak super. Tak co se hrajeme asi jako poslední, jo, předposlední minihru. Ještě nevím. Něco dobrýho. Něco jako Sheep Quest. Ježiši, tohle čekání strašný. Biome Split. To je asi ta mapa, kde jsou všechny biomy, předpokládám. Myslím se to. Mám takový tušení, že by to tak mohlo být. Tak tady už je i dokonce vylitá voda. Zajímavý. Ježiš, tady to je zase rozbombardovaný. Ach jo.
Ach jo, tak jsme žlutý. Já už si úplně... Už mi to nešlo. Se. Au, pro mě to hitnul. Kamo? Ne, jak se bere takhle, aha. What? Mě tady ostřeluje, sakra. Tak, ať jsem tady zabil. Oh, já vůbec nevím, on to taky divný. Co to bere? Levím. Tak, je čudné. Jak jim se skáče? Už to nefunguje jako skákání. Grab. Hold. Jasně. Jo, už to chápu. Au, mě se to seká už i tady. Oh. Jo. No, tak máme nula. Tak to jsme vele úspěšný tým. Vele úspěšný tým. Tak. Já nevím, jestli se mi to seká, nebo neseká, nebo co to vůbec je, no. Tak, jdi, utíkej. Ne, mě zabil, ale donesli jsme ovečku. Díky bohu. Tak jeden to tu kryje. Fajn. To je divný, jo, asi, jasně. No, už jsem na to přišel, ono se skáče dvojitým tím, už se neskáče sekírkou. A mě zabili. Utíkej, červený, dělej. No, máme zase jednu, kdo nám ji ukradne, máme dvě. Dobrý. Tak, tady nám to kres krásně s lukem. A... Next sheep spawned in. Sakra. Ty mě se nějak zabíjej. Mně to nejde. Hej, zůstaňte tady někdo. OK, tak já to tady chvilku kraju. Dobrý, jo, tady tenhle. Tak. Tamhle ten pitomec. Blbej. Kterýho jsem právě zabil. No, už jsem měl tak málo životů, ach jo. Ach, jo. Hej, jdi, ježiš, já mačkám kvéčko. Já jsem dneska už nějakej zblblej. Pojď, utíkej. Tady tě kryju od útoku ostatních, i když možná umřu, ale nevadí. Ach jo. A tamhle, dobrý. Tak, odrazili jsme úspěšně útoky, ale máme pouze dvě ovečky. Kdo to moc nehlídá? Já to vůbec nevidím, asi zvýším tohle. Já umřu. Ach, já vůbec nevím, jak se to ovečky berou. To je divný. Je to divný. Tak pojď, žlutej, pojď! Pojď! Ne. Šuši, tak čím se to bere? Levým, pravým, já nevím. Zkuším všechno a nejde to prostě. Mě tohle hra minihra nebaví. Já nevím, ale oni to změnili úplně strašně, nebo se jim laguje opravdu server. A já se na to nevymlouvám, ale opravdu já mačkám jako zběsilej a ono to prostě nejde.
mi hold musíte věřit. Ach jo. To prostě nejde. No. OK. Každopádně, dneska se snad už z Mindplexu nerozloučíme s anti-cheatem. Ne, nechci. Opravdu nemám zapotřebí. Anti-cheat. Takže to ne. OK, tak půjde kam tady krásně. Tak. Konečně. Takže jo. Já doufám, že se vám tenhle ten díl z Mindplexu líbil. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak dejte určitě odběr. A nebo můžete napsat nějaký komentář. Takže jo. Já se budu těšit u nějakého dalšího videa, ať už z Mindplexu, nebo z něčeho jiného, zase někdy. Takže čau.